Byl, no, ne, byl to fuck up, bylo to dobrý, bylo to dobrý. No, to bude zrovna fuck up, jako překlad asi říkat nemusím. A... Bylo to úplně super, akorát jsem udělal jednu zásadní chybu, že jsem se nepodíval dopředu na videa předcházejících akcí, který mi poslala kolegyně a říkala, podívej se, abys věděl, co máš říkat. Takže pro mě skutečně to byl fuck up teda. Všechno dařilo, tak by nebyla zábava. Je to dobrý mejdan s takovým, řekl bych, intelektuálním nadechem.